Právě jsme se dostávali k bodu programu Elektrárna nebude. No ale to není dobrá zpráva pro Slunečnou. Ani pro její občany jednotlivě. Vidím tu spoustu lidí a dokonce celý rodiny, který by na takový přístup mohli šeredně doplatit. Nechte si to divadýlko, pane Maxo. Tady má někdo koule. Ale tak opatrně, no, dobře, jo? Dobře, nechme osobní invektivy stranou. Ale myslel jsem si, že jste chytřejší, že to pro vás bude bezbolestná záležitost. A když to chcete jinak, no tak dobře. Podám si vás jednoho po druhém. A nakonec mi zbytek z vás tu stavbu vyrupe ze země. Já bych to tak úplně neviděla, pane starosto. Tento pořad sledujte na iPrima.cz, přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.